pokud uvidíte svoje rodiče zemřít přímo před váma, když jste ještě malí, nebudete si to moci pamatovat, ale budete to moci cítit. Zůstane ve vás temnota, kterou nebudete schopni nijak pojmenovat a nebudete vědět, co znamená. A ať už chcete nebo ne, tyhle temnoty si nakonec vždycky najdou cestu ven. Víte, když jste adoptovaný, dříve nebo později se začnete ptát, kdo jste a odkud pocházíte. Cítíte se ztracený a tak začnete hledat. Ale ta věc je, že vám nikdy nikdo nebude moct zaručit, že se vám bude líbit to, co najdete.